Čau, dej, stávej, rýchlo. Stávej! A, hej, proč mě budíš tak, kolik je hodiny, už je ráno? Mám pro tebe úkol. Ne, že není ráno, proč mě budíš tak brzo, já jsem čekal na to. No, mám pro tebe jeden úkol, který musíš splnit. Poč, a, no a kde mám jako všechny věci? No, ty jsou, pojď za mnou. Ne, nejdříve mi řekni, kde mám věci, sakra, já teďka nemám co si zítra na sebe oblíz, ale protože zítra přijdou všichni a já se nemám jakože co na sebe hodit za hadry. Neboj, to potom najdeš. Postupem. Fakt? Jo. Teďko ten úkol. No. Nejdřív si dáme rozcvičku. Ježíš, já jsem teďka tak dolámaný a ty chceš teďka ještě po mně, abych si dával rozcvičku. Než tam vejdeš, abys prostě byl připravený na všechny. Jo. Takže, pojď. Raz, dva. Držíš na to nějak rychle. 4. 5. No a kolik 6. To mám ještě, kolik ještě? 10. Jo, okay. 10 musíš dát. 7. 8. 9. 10. Au, moje záda. Ne, heka, já teďka už na to asi nějak. A teď ten úkol. Pojď se kouknout tady k té pláži, abys na to líp viděl. Tady k té pláži říkáš, jo? Mm-hmm. A vidíš tam vzadu ten ostrov? No. Tam se musíš vypravit. Dobře, a co tam najdu jako? No, to pak uvidíš. Tam je prostě úkol a tam to postupně zjistíš. Dobře, a nejdřív dá nějaký jakože vybavení nebo něco jako čím bych se člověk mohl jako ubránit, protože jako nevím vůbec co očekávat pod tím úkolem. Já ti tady dám, teda nějaký vybavení, aby se pod nějaký měl. Co se lepšího si neměl, ale tak dobře. Zatím tomto. Dobře. Okej. Okay. Dobře, díky. To ti bude stačit, protože nic lepšího asi tam nebudeš potřebovat, když prostě to není tak těžký úkol. Dobře. No. Ono začalo ještě pršet, počkej. Já jsem, pokud jsem teda viděl správně, jak jsem vyšel z mýho pokoje, tak jsem viděl, že mám své věci tady schovaný. Jo. Počkej, proč jsi mě tam přemístil? A proč tady je Enderman u mě v pokoji? Musíš najít páčku. Jo, jasně, abych se dostal k mým věcem. Jo. Tam je můj laptop, a je to, počkej, tam je moje rybička, nevím, že jo? Teda. Tak. Máš tam všechny svoje věci, musíš se tam dostat pomocí páčky. Jo, takhle. Jo, haj, tyhle dveře si zabarikádoval. To je fikaný docela. To je fikaný, no tak já si, počkej, tady je zombík, já se dopadám na ten ostrov teda, jako jak říkáš. Mm-hmm. A loďku asi nemáš po ruce, že, abych se nějak přeplaval, nebo tam přeplaval jakože normálně po svých, jakože no, zkoušet kraula. No, jak by si chtěl, no jako teď je možná studená voda, takže no, bych ti možná dal tu loďku. Jako, no to bude možná asi lepší, ještě tak to jsou všude monstra. Tam tu loďku. Tady máš, pojď. Jo, počkej, já se s tím vypořádám. Jo. A nemáš ještě nějaký jídlo, jako pro mě? Jídlo, co bys si tak chtěl jako za jídlo? Jo, to máš jak v Tesku, jako, že se tady můžu jako takhle vybrat. Tak já nevím, třeba nějaký stejka nebo jabka. Nějaký stejka nebo jablka, to je úplně asi jedno. To je to máš. To docela hodil hodně. Jo, díky. Jo. Tak já se tam jdu přeplavat a jdu se podívat teda, co tam bude. Mhm. Tak já tady na tebe počkám, tak pak až připluješ, tak... Jo, ty nejdeš se mnou, jo? Ne. Bacha, tady jsou ti, tady jsou potvoráci. Já už vím, co tam je a to máš jakoby ty za úkol, že jo, aby ses tam dostal. Okej, tak to jako, jsem docela začal jako dobře, co to tady přijedu a hnedka ty tady na mě zandáváš takových úkolů, ty ještě k tomu v noci, ale jako, mě to no, nevadí. No, bude ráno, ať to stihneš. Dobře, tak já jdu teda, co tam podíhala, tak za chvíli zpátky. Jo. To by mě vážně zajímalo, co mě tam tak může očekávat jako. Ale ještě horší je to, že skvěděj, že jsem docela unavený, jako asi bych šel jako zase spát. To je jedno, já se s tím nějak vypořádám a pak půjdu se ještě od nějakého šlofíka, až přijdu domů. Nebo ne domů, na pokoj. To by jako, fakt tady creeper. Co je hodně rozbil ostrov, ale to je asi úplně jedno, ne, já jdu rovnou dolů, protože těch potvor tady není úplně málo. Ještě tebe zabiju, ještě creepera. Shit. Dobře, tak to je na nic, ale nevadí. Čekaj, kde je tady to tlačítko? K těm dveřím. Vidím asi tak, že ho budu muset ještě tady najít. Jo, ona hnedka vedle dveří. Okej. Okay. Oh, počkat. Tady je babička Granny. Která jde po mně hnedka hledově.
ale já se s ní vypořádám úplně jednoduše. Jsem na to docela jako hodně vybavený. Jo, nice. To bylo úplně easy. No a teďka tady musí být někde asi ta páčka, jako, ale neřekl mi, že tady bude zrovna granny. Tady mají křeslo, ale co křeslo vezmu? Jestli ti to vadit nebude. Oh, tady je páčka, nice. Co křeslo vezmu k sobě na pokoj, já budu mít na čem sedět, když bych všechny věci schoval. To bylo těžké, ale tahle hra, jako, myslel jsem, že tam bude mít pro mě připraveno něco jakože těžšího. Nebo já nevím, ale jak... Asi nic, no tak já jdu nahoru, počkat. Čtám, že se jde jakože odbombil ten creeper a potřebuji se nějak dostat, dobrý. Tak, začal svítat. To by už je to zombíka a jdu zpátky za ním. Tak jo, tak dobrý. A teďka to už asi ani nemá cenu jít spát, jako se nevím, kolik mě zbudil, ale když už jako začal pomalu svítat, tak za chvilku tady budou asi už úplně všichni, no, nebo nevím, kolik lidí jakože přijede zrovna. To je tady docela jako hodně zombíků a hodně příšer. OK. Já zabiju toho zombíka a jdu najít Kubu rovnou. Kubu, který nevím kam se poděl, protože řekl, že tady na mě počká, on tady vůbec nikde zase... No, mě se rozbil meč! Kubo, Jo, už běžím. Kde je? Tady, za tebou. Jo, OK. Creeper. Já budu potřebovat, že teďka ochránil. Rychle, pojď. Dovnitř? Zpátky? Jo, OK. Jo, rychle, dovnitř. Splnil jsem tu hru. Poradil jsem se s Bacha tím na jako... Creepera. Ať to neodpálí tady hlavně, ať to tady neodpálí. Proč rychle. Hop. Běž do dveří. Dobrý. Tak jo, to by bylo dobrý. Je, bacha. Tady je dlouhán. No, dobrý. Vzal jsem si tam křeslo, jako jestli to nevadí, ale... Ne. Se bude hodit. Prodáme na eBay. Jo, to by možná mohlo jít, ale to jsem, jako, já jsem narazil jako zrovna na granny, což jsem jako úplně nečekal, že ona tam bude, ale jako vypořádal jsem se s tím úplně bez problémů. Takže si dal ten úkol. Jo, mám to, co jsem, proto jsem tam šel, mám tu páčku v ruce. Jo, ale to okno teď radši neotvíre. To tady nechceme, hele, asi chvíte. Protože tady tolikových příšer, sakra, já myslím, že to je nějak bočefený. Nevím, prostě byla noc, no to ne, že jo. To jsem to tady ještě nenasvítil, takže oni se tady právě objevují teď prostě monstra večer. Mhm, tak to bude docela zajímavý, až tady budeme v noci přežívat. Já mu dám jen tak jakože to... Ne, já nechci, aby nám odpál jakože mi pokoj. No a já jsem zpátky pro ty věci, ale... Tak koukej, tady máš mlíko na posilnění, když jsi to zvládl. Vědí. Aspoň napí jako. Jsi hodnej? Yeah. Radši tady zůstaň, hele, nevycházej, ne? No já ale chci jít pro ty věci. Tak, dobrý. Pokud to stihneš. To je tady takových, tady jsou ty věci, tak asi vezmu a jdu tam postavit zpátky, protože... Chci mít ten pokoj normálně klasicky... Čau zombíku. Pryč s tebou. Tak jo, tady jsem měl botník, televizi jsem měl tady. Tak pojď, jestli to schválně pomoceš. Tady. To je docela jako i taková hra na zapamatování, jakože jako jsi má dobrou paměť. Tak. Tady byla rybička. A ne, že by mě jakože štvalo to, že ti zombíci tady jakože poskakují, ale docela mi to deprimuje. Tu židli si někam pro... No, třeba tady. To je... Kolik jich tady sakra je? Teďka se úplně necítím na to, že bych s nima měl jakože fajt. Jo, mě ještě... Můžeš přes okno, ti dole. Ještě jídlo přes okno, no. Kdej facku, mají. Se úplně necítím na to, že bych s nima měl jakože fajtit. Klidně ti tady můžu dát a zkus si proti ním, tady to je dobrý meč, který tady máme ten nejsilnější, a zkus proti ním, ale nevěřím, že bys jako... Ty mi nevěříš? Tak. Tobě věřím, ale nevěřím, že bys to dal. No jich tam je docela jako fakt hodně. Ne, já radši zavřu. Já radši zavřu, protože jich tam je... Ne, já bych ještě umřel, o to jako nechci úplně teďka zrovna umřít. No... Víš co, hele, já to vidím asi tak, že si půjdu ještě takhle, úkol je splněn, jo, říkáš? Úkol je splněn? Mhm. Tak, to je dobře, tak já půjdu spát aspoň a... Jo. Se dočkám tak rána. Tak si běž aspoň vyspat. Tak se tedy zatím měj a... Jo, ty taky. Dobrou asi, nebo já nevím, jako... Jsi dobrou, ale... Okej, okay, tak čus. Jo, tak čau. Teď jich zombíku tady, a já si lehnu zpátky. Se sudám ještě sleču oblečení, to ještě schovám. Tak, dobrý, to by bylo, do botníku si hodím tohle, ani ledničku to nejde to jídlo, tak to je jedno. Tak. Takže dáme
pánové, a tohle by z toho Davida bylo úplně všechno. Doufám, že jste si užili tento druhý díl této série, jinak objevím se na Craftcampu 2. až 5. turnus, takže kdybyste neměli prázdně nějak co dělat, tak tam můžete určitě vyrazit. No a pokud dáte na tohle video like, budu jenom a jenom rád, jinak tady mýho kamaráda instagramáte dole v popisku tohle videa, takže se můžete určitě podívat. A to by bylo úplně všechno. Mějte se krásně a u dalšího videa čus. Čau.